Vážení diváci, vítám vás při sledování pořadu Alternativní pohledy. V dnešním díle ze seriálu rozhovorů s paní doktorkou Annou Struneckou Jak přežít dobu jedovou se bude v 10. části hovořit o ftalátech, látkách, které potkáváme všude. Průvodcem je Gabriela Filipi. Znáte ftaláty? Určitě jste se s nimi setkali, protože ftaláty jsou takřka všudy přítomné. Jejich vůni znáte ze sprchových závěsů, nafukovacích bazénů, měkoučkých hraček pro malé děti nebo také z nového auta. Ftaláty se zabývají ekologičtí aktivisté, ale i poslanci Evropského parlamentu. Proč na sebe ftaláty přitahují takovou pozornost? Ftaláty patří do skupiny látek, které nazýváme hormonální disruptory. Je to proto, že narušují produkci nebo funkci mnoha hormonů. Ale výsledkem jejich účinku je vždycky poškození zdraví, vývoje, plodnosti. Někdy to může být i vznik rakoviny nebo duševních poruch. Mezi hormonální disruptory patří známý bisfenol A, triklosan v různých dezinfekčních mýdlech, dioxíny, ty zmíněné ftaláty a řada dalších látek, o kterých píšeme v našich knížkách. Ftaláty se používají jako změkčovadla při výrobě plastů. Aby se z PVC dala vyrobit pláštěnka nebo nafukovací kruh, musí se přidat ftaláty. Ale jak může změkčovadlo při výrobě plastů škodit v lidském těle? V PVC nejsou ftaláty pevně vázány. Uvolňují se proto do prostředí jako plynné těkavé látky a ty se potom hromadí v našich interiérech, domovech, na pracovištích a velmi rády se hromadí v prachu. Pokud dojde k přímému kontaktu výrobku se sliznicí, pak se ftaláty vstřebávají přímo do krve. A to je nebezpečné třeba u dudlíků, dětských hraček, které děti strkají do úst. U hraček pro dospělé jsou pak nebezpečné erotické pomůcky. Bohužel ftaláty se můžou uvolňovat do krve i při lékařských zákrocích z hadiček, které jsou právě vyrábeny z měkčeného PVC. Ftaláty ohrožují a narušují funkce jater a ledvin. Jsou však nebezpečné zejména tím, že napodobují fungování mužského hormonu testosteronu. U laboratorních zvířat se pro syndromy, projevy, poškození ftaláty vžil název ftalátový syndrom, protože samci laboratorních zvířat se rodí s nesestouplými varlaty a mají porušený vývoj penisu, že močová trubice ústí na spodu místo na špičce. V dospělosti potom mají omezený počet spermií a tím ohroženou plodnost. Musím říct, že jste mě trochu vystrašila. Není to zbytečné vlastně takovéhle varování? Můžeme si myslet, že lidem hrozí stejné nebezpečí, tak jako v pokusech vlastně se zvířaty? Představte si, že ve Spojených státech amerických sledovali badatelé obsah ftalátů v moči občanů Spojených států amerických a sice po dobu 6 let. A k velkému překvapení zjistili, že ftaláty obsahují všichni, že z ftaláty se rodí již novorozenci a dalším překvapením bylo to, že největší obsah ftalátů nalezli v moči žen ve věku 20 až 40 let. Ale proč se tedy tak velké množství ftalátů objevuje právě v tomto věku žen, ve věku, kdy vlastně si přejí mít děti a chtějí počít?
Oni si to nejenom přejí, ale oni v tom věku ty děti na svět přivádějí a to je právě to veliké riziko a zároveň to překvapení, že bylo velmi důležité zjišťovat, proč právě tyto ženy v nejlepším věku mají až 20krát víc ftalátů ve své moči, než je průměrný občan. No a k překvapení to rozřešení nepřinesly vědci, ale aktivistky, ekologické aktivistky a ty chodily po obchodech a sledovaly obsah ftalátů v různých produktech kosmetiky a zjistili, že ftaláty obsahují všechny laky na nehty. Takže já radím těhotným ženám, prosím, nelakujte si nehty. Kromě toho tedy potom se ta jejich studie rozrostla a rozšířila i na Evropu a ty ekologické aktivistky zjistily, že ftaláty jsou skutečně téměř ve všech kosmetických produktech a o tom napsala pěknou knížku Stacy Malkanová a ona tuto knížku nazvala Ne zrovna pěkná tvář. A nám se ta knížka tak líbila, že nakladatelství Triton ji přeložilo do českého jazyka a nyní ji bude vydávat pod názvem Doba jedová 3. Paní profesorko, ale myslím, že ženy chtějí být krásné a k tomu někdy třeba i trochu toho malování je příjemná a jaké tedy prostředky můžeme, kosmetické prostředky používat, kde ftaláty nejsou? No vidíte, to je právě rada baborať, kde brát, když není kde, protože de facto prodávaná kosmetika ftaláty obsahuje a to bohužel i tedy přední světové značky, což doufám, že nebude bráno jako negativní reklama, ale je to pravda. A tak pokud chtějí těhotné ženy zabránit tomu, aby jejich chlapci neměli špatně vyvinutá varlata, malé penisy a další poruchy ve vývoji svého mužství, tak by měli hledat zdroje přírodní kosmetiky. A já věřím, že české ženy jsou tak vynalézavé a chytré a je tady veliká tradice bylinkářská, že najdou přírodní kosmetiku a taky kuchyňskou kosmetiku. V kuchyni můžeme používat jogurty, vajíčka, žloutky, droždí, různé odpady z ovoce a zeleniny a to všechno je dobrá kosmetika. To je pravda, já takhle znám svoji babičku, že kdykoliv za ní v létě přijedu, tak buď to jahody nebo okurky, ledas, co jí zdobí její tvář. Paní profesorko, v době jedové 2 píšete o zprávě ekologických aktivistů Domov, náš sladký domov, překvapení v prachu pod postelí, která vzbudila zájem právě o ftaláty i mezi poslanci Evropského parlamentu. V této studii analyzovali prach v ložnicích pod postelemi ve 12 zemích světa. A moje překvapení vyvolalo zjištění, že vůbec nejvíc prachu měli manželé z Plzně pod postelí. Můžeme se tedy nějak bránit ftalátům v našich domácnostech? Ftalátům v našich domácnostech se můžeme bránit různými prostředky, to vám ráda sdělím, ale ráda bych ještě řekla jenom něco na okraj k té studii Domov sladký domov překvapení v prachu pod postelí, protože to je taky velice zajímavá ukázka toho, jak se aktivizují i ti politici nebo třeba i ty nejvyšší zdravotnické orgány k tomu, aby se zabývali nějakou problematikou, protože ta studie to nebyla žádná vědecká studie, ale taky můžeme vytýkat, že vlastně tam byla sledovaná jenom jedna domácnost, jedné rodiny. Takže striktně vzato vědecky nemůžeme tvrdit, že v českých ložnicích máme mnohonásobně víc ftalátů, než třeba v ložnicích na Filipínách nebo na některých jiných zamořených zemích. Ale každopádně je dobré o tomto nebezpečí vědět. Každopádně je dobré vědět, že jsou tady ftaláty, které jsou prostě takové neviditelné látky, zdraví škodlivé ve vzduchu a že bychom měli často v ložnicích větrat, uklízet,
západní Evropa nás najednou učí, že bychom se měli přezouvat, ale neměli bychom používat třeba podlahy z PVC, umělohmotný nábytek, neměli bychom z ložnic dělat skladiště kosmetiky, úklidových prostředků, ale třeba ani ne skladiště DVDček a CDček, protože i z nich se ftaláty uvolňují. Takovými účinnými odstraňovači ftalátů z plynného z ovzduší, které dýcháme, jsou pokojové květiny. Takže do ložnic a do všech místností, ve kterých bydlíme, co nejvíc pokojových květin. A jaké květiny jsou nejlepší? Víte, nemusíme hledat žádné exotické květiny, stačí ty, které běžně pěstujeme, jako třeba syndapsus nebo zelené chlorofitum. Je zajímavé, že fungování pokojových květin sledovali v rámci výzkumu pro americké kosmonauty, aby znali tedy možnosti třeba vybavení kosmických lodí. Ale takže kromě Diffenbachie, která je vysloveně nebezpečná, zdraví škodlivá, tak můžeme používat prakticky všechny pokojové květiny, ale třeba velmi účinnými odstraňovači ftalátu jsou i orchideje, které se v poslední době hodně rozšiřují v našich domácnostech. V době jedové dvě autoři čtenářům radí, chtějí-li rodiče, aby se jejich děti vyhnuli výrobkům, u nichž hrozí nebezpečí obsahu ftalátu, měli by se výrobkům z PVC vyhýbat. Pokud je na výrobku napsáno varování, nevkládat do úst na delší dobu, mohou se objevit ftaláty nebezpečné pro zdraví dítěte, logicky je lepší takové výrobky vůbec dětem nekupovat. K zajištění zdravého ovzduší v interiérech je třeba pravidelně a často uklízet jednoduchými prostředky, dbát na přezouvání a účinné větrání, dbát na výběr materiálů, textilií i zařízení. Pokojové rostliny vydatně pomáhají odstranit toxické látky z interiéru a proto do každé místnosti alespoň jeden květináč. Množství ftalátů v našich domovech i na pracovištích máme ve vlastních rukou a můžeme ho ovlivnit, avšak k tomu je důležité o tomto nebezpečí vědět. A tak já jdu raději rychle domů vytřít pod postelem i v ložnici. Vážení diváci, v dnešním díle pořadu Alternativní pohledy to už bylo všechno. Také příště budeme pokračovat v rozhovorech o době jedové s paní doktorkou Annou Struneckou. Děkuji vám za pozornost a u příštího týdenního vysílání naschledanou.